Tak, ještě jednou dobré odpoledne, omlouváme se za zpoždění. Jak poznamenal jeden z účastníků konference, tak Sdružení SOK navzdory k tomu, že dosud není akciovou společností a ani takovou společností akciovou být nechce, tak už nabírá zpoždění jako některé zavedené akciové společnosti, tedy například jako České dráhy. V rámci druhého panelu, který navazuje na ten úvodní, jež proběhl v dopoledních hodinách a kterého jste se asi většina vás zúčastnili, bychom měli pokračovat právě v jakémsi výčtu a rozboru těch konkrétních příkladů toho, co by komuning reálně mohlo znamenat, to, co by rozvíjení těch takzvaně obecně sdílených statků jako takových mohlo znamenat. Ještě předtím, než uvedu panelisty této části konference, dovolte mi upozornit na jedné straně následující program, a sice na třetí panel, který začne před půl pátou hodinou odpolední a bude se zaobírat kulturou na internetu, čili není důvod pro to odcházet po tomto panelu. A dále bych rád udělal jakousi pozvánku na akci, kterou pořádá Mezinárodní hnutí Solidarity. Jedná se o akci, která nese název Palestina a Izrael, demokracie nebo apartheid, nenásilné formy odporu, bojkot a občanská hnutí zdola. Je to akci, kterou budete moct navštívit dnes v 7 hodin na Novotného lávce. Předpokládám, že tam bude vysvětleno blíže, o jakou místnost a prostory se jedná. Teď už mi nic nebrání, abych představil panelistky a panelistu naší druhé části konference. Opět budu představovat panelisty v tom pořadí, v jakém pak budou vystupovat. V první řadě tedy bych rád představil Jitku Kolářovou, která působí v nevládní organizaci Gender Studies a je tedy aktivistkou, možno říci feministickou především, a vystoupí s příspěvkem Reprodukční komons a jejich obrana. Po Jitce vystoupí Ilona Švihlíková, myslím, že představovat ji je také nadbytečné. Ilona je ekonomka a dnes zde bude vystupovat jménem iniciativy nebo sdružení Alternativa Zdola a zaměří se na otázku družstevnictví ve vztahu k obecně sdíleným statkům, tedy na otázku družstevnictví, co by v procesu komuningu. A po Ilonu vystoupí Jakub Horňáček, kterého nepochybně znáte z řady internetových komentářů, je novinářem italského levicového periodika Il Manifesto.